Tak jo, guys, zdravím vás, Dannys. A teďka právě chci ochutnat tady ten Mill Hills. Nějaký nový gin tonic, strawberryska. Strawberry. Tak uvidíme, na to 6% alkoholu. Jdeme na to a Björn Hrníček. Viking Björn. No, teď Viking nejsem, že nemám vosky, ale ochutnáme to. And we'll see. Vidíme. Má to i tu barvu, takovou tu růžovou, nebo jakou. Voní to hodně jahodově, uvidíme. Tak jo, let's go. Lahůdka. Dannysek doporučuje. Dannysvox. Samozřejmě nezapomeňte odebírat, lajkovat a sdílet. Sdílet videa se svými kamarády a rodinou. A děkuji za vaši podporu, velmi si toho vážím. Tak jo, cheers.